Dobrý den, vážení diváci. Vítám vás u dalšího pokračování naší poradny pro dům. Hovořit budeme o půdách, jejich vylepšení i využití. Proto dnešním hostem je inženýr Radim Vaněk. Dobrý den. Dobrý den. Je ze společnosti IP Polná. Pane inženýre, vaše firma, pokud vím, se zabývá zateplováním, izolací stropů, úsporami energií. Proč právě ve spojení s půdou, když nebyla řeč o žádné půdní ve stavbě? Máte pravdu, my jako společnost IP Polná propagujeme zejména izolace, a to zejména izolace stropů, ale dnes pro vás máme něco nového, je to takový nový trend, jmenuje se to Sweet Loft a my ho tak volně překládáme jako veselá nebo sladká půda. Co si pod tím výrazem sladká půda můžeme představit? Je to takové nové netradiční využití půdního prostoru. Upozorňuji, že se nejedná o půdní ve stavbu a myslím si, že se vám to bude hodně líbit. Zní to dobře. Pojďme se na to podívat. Vypadá to jako docela běžná půda, pavučiny, nepořádek, skladiště věcí, co s tím uděláme? Tak máte pravdu, tohle je příklad takové půdy, která je spíš v nepořádku. Často majitelé ty půdy mají uklizené velmi pěkně, ale využívají je pouze na skladování věcí anebo maximálně sušení prádla. Sem na tuhle tu půdu bychom asi s klidným svědomím nepustili děti si hrát a proto se ji pokusíme zvelebit, čili logicky první krok, co bychom s tím udělali, je, že to vyklidíme. Tak můžeme začít. Pane inženýre, půda už je vyklizená, pánové tady pracují. Můžete nám vysvětlit, co právě montují? Tak montují takový základ toho Sweet Loftu a to je nová podlaha. Ta podlaha je vytvořená z OSB desek, je to taková skládačka, taková lehká konstrukce. Ty vrchní desky, které tvoří tu novou podlahu, jsou na perlodrážku a ta podlaha je dokonale rovná, je vyrovnaná laserem. Předpokládám, že ta bílá nafoukaná hmota je izolace. Jaký je to materiál? Máte pravdu, je to Magmaralux Eco, je to foukaná minerální vlna. Je to zajímavá technologie, před domem stojí automobil, vytáhnou se hadice a hadicemi se ta izolace nafouká na místo, v tomto případě do stropu a ta izolace nám zajistí, že teplo zůstane v domě, nebude unikat z toho domu a ušetříme zatopení. Je vždy takhle bílá a je bezpečná? Bezpečná je určitě, dokonce je ekologická a bílá je proto, že v sobě má speciální pojiva, které nevyužívají ve své podstatě ropné produkty. Máme pěknou, rovnou, zaizolovanou podlahu. Jak ještě dál můžeme zvelebit tenhle půdní prostor? Tak teď bude následovat nástřik na dřevěné konstrukce a na tašky. Bude to barevný nástřik. A bude realizován takovou speciální technikou, tak aby se nám ta barva nedostala na vnější stranu střechy, protože přece jenom mezi těmi taškami jsou takové drobné škvíry a spáry. No a není to jenom designová záležitost, ale také to prodlouží životnost těch tašek, té střechy. A co když doma nemám tašky, ale mám prkna, latě a samozřejmě trámy? Není to problém, barvíme i prkna, i latě. Jediné, na co není vhodný nástřik, jsou podstřešní difuzní folie, tam to nejde. Jaké barvy nástřiku nabízíte? Tak v současné době máme v nabídce 5 základních barev, ale jsme schopni namíchat barvu úplně na míru, jako tuto, tohle je taková poměnkově modrá, ale trendem letošního léta je žlutá a oceánově modrá. Přesunuli jsme se do prostor, kde už máme úplně hotovo a musím říct, že to vypadá dobře. Pane inženýre, jak se takový prostor dá využít? Vy sám doma máte Sweet Loft? Tak já samozřejmě Sweet Loft mám, využívám ho jako takovou osobní tělocvičnu, ale mý kamarádi a kolegové z práce velmi často využívají takhle upravenou půdu jako hernu pro děti. Je to velká výhoda, protože v podzimních, zimních a
třeba jarních měsících, kdy je špatné počasí, si děti mají kde hrát a hrozně to uvítají. Nemůžu se nezeptat, co takový svítloft stojí? Tak samozřejmě něco to stojí, co v dnešní době je zadarmo, ale finta je v tom, že jsme do té podlahy aplikovali tepelnou izolaci, takže celá tahle záležitost se velice rychle zaplatí z úspor za vytápění. Když bych já měla zájem o to udělat si z naší půdy doma svítloft, co pro to můžu udělat? Tak úplně nejlepší je zajistit si kalkulaci, která bude přímo přesně na míru vašeho domu. A tu si můžete zajistit buď na našich stránkách www.magmarelax.cz/půda, anebo zavolejte na naši bezplatnou poradenskou linku 800 100 533. Kolegové vám poradí a pomohou. Navíc máme pro všechny zájemce v současné době výhodnou akci na všechny druhy izolací. Pane inženýre, děkujeme za zajímavé informace. Milí diváci, dnes jste viděli, jak můžeme proměnit půdní prostor například v hernu pro děti nebo v exkluzivní letní bydlení.